Jede. Pojď. Dobře. To je můj kamarád. Jede. Pojď, tady. Zaber. Pojď. Tak, pojď. Ještě. A jdeme. Hrubej. Pojď. Pojď, makej. Pojď, ještě. Tak. Pojď. Jeď. Pojď. Tak, vydýchej se. Tak. Pojď, vole, neznamení, vole. Tak, to je tvoje. No, potrénovali na sezonu. No, zas bude. Tak a v klidu. Pojď. Tak. V klidu. Tak, dobré, super. Dýchej. Výborné. Tak, ještě kousek. Tahej. Ještě. Dobré, pojď. Tak, jako teď. Dobré, super, pojď. Výborné. Kam máš čas? Já nevím. Tak, jdeme. Pojď. To budou 2 minutky. Dobré. Pojď, na rekord. Tak. Makej. Tak a pojď. Naženem čas, pojď. Šlapni do toho. Pojď, už se blížíš cíli. Co máš? Tak. Pojď. Super. Tak a jdeme. Tak, nahoru. Tak. Jeď. Pojď. To je dobré, to je. Dobře, pojď. Jedem. Pojď. Makej. Pojď. Poslední. Pojď. Tak, jdeme dolů, pojď. Tak. Pojď. Jdeme, ještě kousek. Hesní se, pojď. Jedem, podlezeš. Si tam. Super. Super. Tahej. A jdem. Cílovka. Ale ti fanfaru. Jedem.
Jedem, pojď, pojď. Už to vidím. Do cíle. Pojď. Dělej to mám. Dělej, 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 dělej. Dělej. Pojď. Makej, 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 makej. Šup, šup, šup.